Monika Kilnarová si poradila ve finále kvalifikace na Empire Slovak Open se Slovenkou Larou Svatíkovou po setech 6-2 a 7-6 v tiebreaku 7-5. Moniko, tak obrovská gratulace k postupu do hlavní soutěže. Jak jste dneska viděla to utkání? Děkuji, já myslím, že dneska jsem nehrála moc dobře, teda necítila jsem ty údary moc, dělala jsem zbytečné chyby, ale jsem ráda, že jsem to nějak tam doklepla. No. První jste měla výborně rozjetý, měla se vlastně 4-1, pak jste se ale nechala soupeřku breaknout. Tak nezalekla jste se tam? No, věřila jsem si a prostě jsem tam zahrála dobře ten game, no, jinak to tam vyšlo, ten první set nebyl ještě tak špatný, no. Když vás vlastně soupeřka breakla na 4-2 a šla podávat, tak nebala jste se, že by se to ještě mohlo trochu zkomplikovat? Ne, věřila jsem si. Potom jste vlastně ten první set dopodávala 6-2, tak v tom prvním setu jste byla poměrně dobře rozehraná, soupeřku jste přehrávala, tak byla jste spokojená se svou hrou? Jo, první set to bylo celkem dobrý, pomáhal mi tam někdy první servis. Jo, a tlačila jsem ji občas, tak to nebylo špatné ten první set, no, ale druhý to bylo horší. Soupeřka tam na vás v úvodu zkoušela nějaké kraťasy, ze začátku jí to vycházelo, pak jste jí to začala dobře číst, tak trvalo vám chvilku, než jste na to přišla? No, jako nastoupila jsem a první game hned 3 kraťasy mi tam zahrála, byla jsem celkem překvapená z toho, ale pak jsem se na to zvykla, už si mi to pak začala číst víc, no. V tom druhém setu, tam to bylo docela jako na houpačce. Bylo tam strašně hodně breaků, tak jak jste viděla ten druhý set? No, vůbec mi nešel servis, strašně moc dvojchyb jsem dávala. Celkově ten druhý set byl hrozný z mojí strany, no, jsem ráda, že jsem to tam nějak doklepla. Čím si vysvětlujete ty dvojchyby? Mohla to být i trochu nekoncentrovanost? Jo, a nervozita, byla jsem taková nějaká, vůbec jsem nevěděla, co dělám s tím servisem, pravdě. Ve druhé sadě měla soupeřka neuvěřitelné štěstí, dala několik prasátek, tak trochu vás to i rozhodilo při tom jednomíčku. No, jako v každém gamu mi přišlo, že dávala nějaké prasata, tak to bylo takové, že už jsem si říkala, jako to snad není možné, že to tam jako pořád tak padá, no. A tak co nadělám, no, to je tenis. Potom jste šla vlastně za stavu 5-4 servírovat na vítězství v celém zápase, ale nepovedlo se to, tak co se tam přihodilo? No, hrozně moc druhých servisů jsem dala, ona mi to tam zabíjela, no, takže servis nešel. Potom vám ale vyšel super tie break, tam jste soupeřku moc k ničemu nepustila, tak ten jste si už pohlídala. Jo, snažila jsem se nedělat zbytečné chyby a vyšlo to. Nyní jste vlastně v hlavní soutěži, tak jak hodnotíte postup na stovce ve své kariéře? Je to hodně vysoko? Jo, určitě, to je asi můj největší úspěch zatím, tak pokusím se uhrát něco v hlavní soutěži. Dívala jste se na los třeba, na koho byste mohla narazit? Myslím, že tam je první nasazená Belgičanka, ale na druhou stranu je tam i Američanka, která nemá žádný ranking, tak tu byste si asi přála. Jo, ale ona myslím, že byla 40, takže to jako taky není zrovna lehký los, no, tady nikdo není lehký, takže uvidím. Takže s dosavadním výsledkem jste spokojená a to, co bude navíc, tak už bude jenom odměna? Jo, určitě, určitě. Moniko, děkuji moc za rozhovor a v hlavní soutěži hodně štěstí. Děkuju.